Vyčerpanost, ztráta energie, zhoršená kvalita vlasů, kožní obtíže, lámavost nechtů, bledost kůže a sliznic, poruchy koncentrace. To vše může znamenat nedostatek železa. Máte tyto obtíže? Pomůže vám Globifer Forte, doplněk stravy obsahující železo s přírodním hemoglobinem. Jste těhotná nebo kojíte? Chcete dobře vyživovat vaše dítě, připravit se na porod a dobu kojení? Řekl vám lékař, že potřebujete doplňovat železo v krvi? Užívejte Globifer Forte, lehce stravitelné železo bez trávicích obtíží. Užívání železa je obvykle provázené různými nežádoucími účinky, především zažívacími obtížemi. S přípravkem Globifer Forte se těchto nežádoucích účinků bát nemusíte, neboť obsahuje tělu vlastní a lehce vstřebatelné železo s přírodním hemoglobinem. Užívejte Globifer Forte, jediné tělu vlastní železo, které budete skutečně užívat.